Buto, zákrok Tomáše Plekance na Orsavu, třeba se kvůli tího vytání rozhodnuté utkání a dá Tomáši Plekancovi pocit, že to takhle ne, že ti jeho zákroky užívají na hranou, což není jenom odezva Honzu Švrčka, ale jiný hráči, který se bude zvítit Tomáši Plekancovi. Dá se to brát z negativního hlediska i z pozitivního, že opravdu Tomáš Plekanec tenhle ten aspekt jeho hry prováhne celou kariéru. Jak bych to řekl, dá se to i obdivovat, protože je to věc, kterou opravdu jste platný pro svůj tým a hrozně nahledáváte ten soupeř. Samozřejmě Tomáš Plekanec moc dobře může nikdo chodit za hranu určité regulérnosti a jde o to, co rozhodčí povolí nebo nepovolí. Když ho budete mít ve svým týmu, tak si řekněte jo, Plekanec, pojď do toho, jak ho máte jako soupeře, tak tohle nenávidíte. Oba aktéři dělají svou práci. No rozhodně, a Tomáš Plekanec to ví, prostě takový hráč, on tak... And I hope you let me in, yeah. Stable.